Dobrý den. Já bych sem chtěl Evropskou unii přirovnat k partnerskému vztahu. To přijde blízké a dá se tam najít spoustu spojitostí. Jako třeba, že je to vlastně vztah, který je založen na respektu, vzájemném porozumění a pochopení. A když to v něm někdy skřípe, tak všemu by měl vévodit dialog, který ve finále nalezne to správné řešení pro obě dvě strany. Je to tak? Jo, to je pravda. No. A i když vám někdy něco vyčítá ta druhá strana, jo, tak je to vždycky jenom pro vaše dobro. Já bych chtěla říct, že Evropská unie je úžasná, protože máme svobodu, můžeme svobodně cestovat, podnikat. Můžeš hodně cestovat, to je pravda, cestuješ dost. Ano, ano. Také Evropská unie podpořila řadu projektů životního prostředí nebo sociální práce. Ve velké míře podporuje domácí péči, což podporuje i moje nadace, takže to jsou krásné projekty a jsme rádi, že ji máme. A navíc Evropská unie nejdéle trvající mírový pakt na starém kontinentě. To znamená, že kdokoliv popírá Evropskou unii nebo principy Evropské unie, tak de facto popírá principy míru. Tak běž tak volbám.